v Japanu. Přiblížíme se do Nového Jičína, za nedlouho zastavíme trojdu uličku a ti, kteří zde svoji jízdu končíte, se vyzbírám rádi zapůjčená sluchátka. Již teď bych vám jménem společnosti Storana Denci ráda poděkovala za využití služeb. Jako pozornost přijměte denní tisk a také palubní časopis Žlutý. Nezapomeňte si řádně zkontrolovat místa a úložné prostor nad vámi. Ujistěte se, že u sebe máte veškeré své osobní věci a zavazadla. S panem řidičem se s vámi loučíme a přejeme hezký zbytek dne. Byl jsem, tak už mám taky.